zima, ty vole. Jsem si říkal, že to natočím díl po zimní depresi a do toho nasníží, ale to je jak na zavolanou. Ach jo, ty vole, co ty dva dny, co jsem, ty dvě videa, co jsem točil, to je přesně ono. Takže prostě ty vole, já nevím, no, co se mnou je teďka. No, to je mizerný. Nevím, co s tím udělám. Kosa, ty vole! Nuda, nebaví mě to. Tak jo, tak jdem. Zdar, tady Steroida, vítám u dalšího videa, nechám si čapku, protože jsem trošku nemocný ještě, takže abych byl v teplíčku pěkně. Včera jsem nakonec video lopnul jedno, taky jako v pohodě docela, a večer jsem pak nějak koukal, jo, tohle je taky ukecaný video, jo, takový nedůležitý a skoro nemá cenu se na něj dívat, jo, nic se v něm nedozvíte a tak. Tak jsem nějak zprožděl svůj kanál, já občas koukám, jakoby, jak se vedou moje starší videa. Tak jsem staral od nejstaršího videa. A teď jsem si tam pustil nějaký to video na tanec v autě X-Morpha, ty dramce. A úplně mě to došlo, mě to praštilo do očí, jak prostě jsem to natáčel někdy v létě, že jo, protože jsem začal dělat YouTube v červnu. A prostě taková jakoby energická hudba, ty do toho to sluníčko, kšotovka, prostě tričko. A úplně, jako jo, když je teďka sluníčko v zimě a je hezky, tak to je taky fajn. Ale prostě úplně jsem z toho cítil tu náladu, tu prostě takovou tu jarní, letní úplně bezstarostnost. Nebo já nevím bezstarostnost, prostě úplně. A uvědomil jsem si, že teď zase už nade mnou vládne tohle ta dementní zimní prostě deprese. Nebo taková, no jo. A prostě mám takovou blbou náladu furt, být spíš sám. V práci různý takové jako řešičky, teďka scháním tu novou práci, takže když pak, no, to je jedno. A doma jsem takový jakoby nevrlej a na děti a na ženu a je to taky naprd. A mrzí mě to. A pak mě to došlo a já jsem o tom už mluvil, že jo. Jak jsem říkal, že nemám rád zimu a že ty zemní deprese. A mluvil jsem o tom, jak mě to nedochází, že mě to dojde vždycky s tím prvním jarním sluníčkem, mě to najednou dojde a řeknu si, ty vole, v čem jsem to teďka půl roku, pár měsíců žil, to byla depka, jenže já jsem si to udělal včera, už jakoby těma videama. Debilní YouTube, ty vole. Ach jo. Takže tak, no. A já mám pocit, že to postihuje ty moje videa, jo, totiž. O to natáčení. Tak jsem teď zase dva dny netočil a předevčírem jsem natočil dvě videa, byly takový divný. Tak já mám poslední dobou, nebo nevím, já mám pocit, že procházím nějakou změnou. Nebo ty změny se dějou na více místech. A já nad tím jako přestávám mít kontrolu, ale já tu kontrolu nad tím nechci mít, jakoby, jo. To je to vůvej, že. Ale je to takový jak na vlnách, když je člověk prostě, když je na rozbouřeném moři trošku. Protože jsme měli to stěhování. Teďka řeším tu práci, že jo. Změnu a prostě řekl jsem, že skončím a ještě nemám najdu tu práci, že jo. Protože prostě to takhle vyjde. A takhle to chci dělat. Jo? Ale prostě je to spojený s nějakým trochu stresem. A takže to jsou tyhle změny, jak se říká, jo, že by člověk měl mít v rovnováze rodinu, práci a koníčky. No a já rodinu mám takovou rozdrkočenou tím stěhováním a teďka furt
s těma dětma prostě, to je, každý den furt se děje něco, že jo, a je to takový prostě občas těžký, občas lehký a sranda, že jo. V té práci je to, jako všechno je tak nějak v pohodě, i v té práci je to docela v pohodě, to nejvíc stresuje, kdyby už je za mnou, ale stejně je to takový nejistý. A mě se tahle nejistota přenesla i do toho, do těch mých koníčků, což je hlavně teď YouTube, že? Protože nic jiného moc jako nestíhám. Jenom být na netu, no, koukám videa. Tak tam moc nejistoty nedáte do toho, no, když vám funguje internet. A já nevím, čím se to projevuje, no. Nevím. Jo, já... To je právě to, že ten YouTube chci dělat tímhletím způsobem, jakoby vůbec ne, jakoby ne, žádný stres, nenutit se, prostě úplně, aby to co nejvíc odpovídalo, jakoby mě, ve smyslu mý aktuální třeba, ne nálady, jako aktuální den, ale aktuální životní třeba situace, nebo něco takového, aby to mělo stejný rytmus. A to se tak nějak děje, no. A proto se prostě občas do těch videí, jakoby donutím, někdy ne, ale donutím, právě to je ono. Já se nechci ani do nich nutit, jo. A jak jsem točil ty dvě videa předevčírem, tak jsem se prostě do toho tak nějak jako nutil. Říkal jsem si, to potřebuju, chci ty videa točit, protože jak už jsem zvyklý jakoby dávat častěji, tak už mě blbý to nedat, jo? Jakoby kvůli vám. Ale pak mám pocit, že to není ono. I to video, co jsem točil včera, tu korektnost, tak jako mě se líbilo. To bylo dobrý, to mě fakt napadlo a chtěl jsem to natočit, protože to mě fakt jakoby nějakým způsobem jsem to řešil. Už se tam rodí zajímavý komentáře. A takže to bylo v pohodě, ale i tak z toho videa jsem cítil, když jsem ho pak teda editoval, jsem si říkal, ty vole, já ho budu muset nějak vystříhat trošku, protože to bylo takový ze pátý přes devátý a bez přípravy zase, ale já jsem už dlouho teď zpětně točil bez přípravy. A to je ten styl zase, co mě baví, jo, nebo pár poznámek, protože pak se mi mluví nějak líp, nebo něco takového, je to přirozenější. Takže zase, když si vzpomenu nějaký starší videa, který s přípravou byly docela, tak ty byly taky v pohodě. Jo, ale já to teďka mám, že když udělám tu přípravu, si jako nějaký tu osnovu, tak pak mě to, jakoby, to točení samotný už je taky vynucený a nebaví mě to, protože už jsem si to téma jakoby prošel, že jo, sám. Takže to je ten dlouhodobá změna, ale do toho ještě vstoupila jakoby nějaká ta deprese zimní a je to celý takový jakoby divný. Ty vole, už je zima, budu muset zapnout úplně benzín. Takže tak, no a nejhorší je, že je prostě, že jo, únor. Teď ještě nasněžilo, já jsem chtěl říct, ještě třeba nasněží, že teď nesněžilo, teď dneska nasněžilo, jste viděli. Takže jako jo. Takže ta zima ještě bude dlouho, třeba měsíc, dva. Vole. I třeba do toho dubna, takže já budu se v tomhle tom režimu ještě nějakou dobu. Tak já nevím, co s tou bude vůbec. Ale jako v pohodě, to k tomu patří, jo. Zase to brát s rezervou, protože já jsem tak jakoby optimistický a pozitivní člověk, dá se říct. Jo. Spíš jakoby přesvědčením, jo, jinak se chovám taky kolikrát, prostě, já nevím, jsem nevrlej, zlej, nebo něco takového, jo, že nejsem jako sluníčkový. Jo, ale celkově mám ten náhled hodně optimistický a pozitivní. Zvlášť v kontrastu s mojí milovanou ženou, která je zase pesimistka a prostě všechno negativní, takže já vždycky, když řešíme třeba tu práci, tak já říkám, jak super tohle tamhle, a ona hnedka mi to začne, jo, ty vůbec nevíš, jaký to bude, a to bez tak nevíde, a ty si moc věříš, tak já za to děkuju, že prostě to takhle vyvažuje. To jsou taky dvě extrémní polohy trošku. Ale to, mě to spíš nabíjí. Jo, takže já jsem na té pozitivní jakoby vlně, takže já když řeknu zimní deprese, tak mě to spíš stáhne jako na jako takovou neutrální polohu, takovou jakoby šedivější, jo, ale nejsem nějaký úplně vyřízený, jo, a něco, vůbec. Jo, to zase nehodlám jakoby se tímhle nechat nějak ovládat. Ale je to občas takový. Těší, no. Takže tak. To bude asi všechno, protože už je zima, chci si zatopit. Říkal jsem, hele, zase tady jede vlak, jo. Jak jsem jednou tady na těchto kolejích byl v šoku, že tady jede vlak, tak ty tady po druhý, ty vole. Znamení, jo, já znamení. Jak si říkáte, že něco je znamení, no to já už vůbec jako neřeším, protože pro mě je celý život znamení, že synchronici. Takže tak. Takže to ukončíme. Já jsem si stáhnul nějaký veganský video, aktivistický, zase jsem koukal na Jamesa Aspieho, to je takový Australan. Tak si kopnu nějaký video, který on doporučil zase jiného týpka, takovýho jakoby hodně
akčního aktivisty takovýho, který štve jiný lidi, protože používá nesprávný termíny jako rape a murder a slavery a tak. Pak jsem si stáhnul nový podcast, UX podcast, což jsem začal po dlouhé době zase teďka sledovat, protože zase kvůli té práci, abych byl trošku jako v jiném módu, tím učícím. A tak, no. Možná si vzpomenete, jak jsem nedávno, už nějakou další dobu mluvil o nějakém tajném projektu. Tak to se tak nějak blíží. Ale zase tak nějak víc říkat nebudu. Nějaký, proto je tohle video takový jakoby nezáživný, abych to tady mohl poschovávat trošku. To jste se asi možná všimli. A tak to se můžeme taky počkat. A celkově to nějak bude prostě dopředu. Jo. Jakmile začnu mít nějaké obavy z nějaké budoucnosti nebo něco takového, nebo se mi to takhle rozplizne, tak prostě pro mě ten lék je jakoby se vrátit teďka sem tady a teď do té přítomnosti. I trošku vynuceně, jo, ale prostě řeknu si, ty vole, se na to. To prostě, teď to je úplně jedno, teďka, teď to, všechno je úplně jedno. Jo, protože, já mám vzadu ten trenažer. Je to úplně jedno prostě, všechno, co jakoby si takhle v hlavě honí, co bylo, bude, tak to jako neexistuje, nebo to je prostě jedno. To přijde jako samo a samo to odejde a nemá smysl jakoby se tím zase tak trápit nebo něco. Jo, když to jsou věci, které potřebuješ naplánovat, tak na ně jako myslíš dopředu a tak, ale tyhle ty strachy a tak. Benzín to uzavírá. Tak jo, to by bylo k tomhle zmatenému videu všechno. Pojďte like za úvodní sekvenci filmovou. Něco záběru z novýho baráčku. A komentář napište třeba nějaký taky, co vás napadne. Nějaký vtípek, nebo dla mangaly, nebo tak. Takže jo, dejte se. Půjďme se u dalšího videa, vůbec netuším. Vůbec nevím, teď mám pocit, že vůbec žádný video ani další jako nebude, ne, že by nebylo. Ale fakt nevím, jako vůbec nevím, nechám to být. A uvidíme. Ono, já si jednu hodinu myslím, že ne, a za hodinu už točím video, jo, to je tak, no. Ale nic neslibnu. Takže se mějte a čau.